Dobrý den, jmenuji se Marcela Wagnerová, jsem makléřem společnosti MM Reality. Dnes vám nebudu představovat ani dům, ani byt, ani pozemek. Dnes vám představím vaši životní jízdu a její možnosti. Pojďme se na to podívat. Nikdy není lepší čas na změnu než právě teď. Pokud máte chuť pracovat a poznat svět reality, pokud byste chtěli dosáhnout finanční nezávislosti a získat za to firemní benefity stejně tak jako já, nyní vám mohu pomoci splnit si vaše sny. Tak jak se vám líbila jízda se mnou? Tady jsou nekonečné možnosti. Stačí zavolat a dát si se mnou kafe.